To je cejnek, ne? Malá ryba, jo. Malá ryba, jo. Chápeš to? Měl jsem záběr? Jako? Ale tam nedovidět ty dámské prsa, no, to je všechno důležité. Tak ti to zmačkne ten poprut. Kudál pan? Můžete natočit video, by si chtěl, bude dětská budoucí prdeli. Manželka bude prdeli z toho. Jsi tak šikovný. Takže bude večeře? No, ale my si ale musíme učit pravidla. To tak nejde, ale že by si tady byli hlavně na kraji vytahovat a my si tady byli splašit. Ty si mě přemluvila, když jíte na splavek. Já jsem šel, že jíte na splavek, vole, a ty mě teďka tady plašit. Jak to můžete na splavek? Jenom, že ty nemáš moje měkčené pelety, ho meme, víš. To bude mít také na 70 a 80. To je kráva. Ale dívej se na mě. 80. Na 18. Myslíš? Že dýchat. Pojďme ho podebrat. Použe nám jenom se chotat, neboli ruce. Aha. Tak nikam dám. Ne, nepážu, jo? Jo, jo, jasné. Ale když nám děru, já to pěknu. Čus. Pěkně si čusal. Čusal. Musíš se tam vlezet. Počkej, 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 pozdě, pozdě, pozdě. Dámy a pánové, tahle situace není sranda, vyžaduje klid, jo, a přesnost. Co se tady podíval? Tohle není ryba jenom jaká obyčejná, jo. Tenhle kaprobrom je tak minimálně 80 na 18 vlasec. To jsem říkal. Jo. On to už ví. Tak to už říkal, to už víte. Jo. Tě nemám zub, jo. Si vidíte. Tak to bylo dobré, to jsem si říkal, dáme. Přesně si připravit za situace. A to se mi na tobě líbí. Proto tě uznávám, chápeš? Pěkně, ta barva myslíš? Mhm, barva to se mi páčí. Ne, jsem na to průčič. Pěkný, ta barva myslíš? Mhm, ta barva se mi páčí. Má hlavu jak svině. Je tele. Ta hlava toho kapra je větší než moje. Ne, ne, pomaličku, pomaličku, pomaličku. Pomaličku, pomaličku, šupa jde. Vedle, vedle, vedle. Jak ten svým prostě odolá, že?
ty máš strašně jednu výhodu s tou kamerou, že se ti že máš vždycky rovné záda, že se ti nikdy nemůže to vůbec vyhrat. Že jsem neměl situaci, abych ho pořádně podedal, chápeš? Já vím, ještě daleko. Chápeš to? To nechce vlézt, vole, nový. Ti říkám, to je zvíře, není ryba. To je jak je setter, vole. Dluhy. No, no. Tak. Výborně, výborně. Počkej. Teď. Prasátku. Prost, dej, polejím ho. Tady ta voda, to je ono, ta voda. Vodu pryč. No, pojď se to s ním. Ale kluci, hele, Harryho kluci. Doma mě měli smůl, tak mě to střiknu ve důlka. Se netrápí. Co děláš tu? Máme dobré. A jede.